Tak já jsem dnes dostal možnost od Tukáru v Tuklatech se svést tímhletím neuvěřitelným krasavcem Dodge Ram 1500. To auto je jednak dříč, dělník, ale zároveň je to šlechtic ve fraku. To auto má konstrukci z té nejkvalitnější oceli, to znamená, už to samo určuje to, že je to velmi bezpečný, silný a velký vůz. Disponuje motorem 5,7 litru V8 Hemi, což myslím, že pro každého znalce motoru je dost silný a významný slovo. A jeho kroutivý moment je 555 Nm. Pod kapotou vám přede 400 koní, což si myslím, že je celkem výrazný výkon. A pokud byste chtěli, tak tohleto auto vám můžu předělat na plyn a pak se dostanete na nějakou spotřebu 8 litrů, což je vlastně jakoby u tohletoho slona mezi auty opravdu směšná spotřeba. Pokud rádi cestujete s přívěsem, tohle auto má tažné zařízení na 3,5 tuny, můžete zatím vést loď, bez jakýchkoliv problémů tenhle ten krasavec se s tím poradí. A co je, myslím, velmi důležitý, že auto je na vzduchovém podvozku, to znamená, že vlastně ten komfort té jízdy, ta pohodlnost, ta odprůženost toho auta je na takové úrovni, že si připadáte opravdu jako v luxusním letadle, který letí po nebi bez mráčku a turbulencí. Co je taky, myslím, asi velmi důležité říct, že nákladová plocha toho auta bez problémů uveze paletu 1,73 krychlových metrů. Samozřejmě auto je vybaveno celou řadou bezpečnostních prvků. Ten mrtvý úhel dokonale vychytaný, i když máte přívěs. Auto dokáže, dokonce když jedete při rozumné rychlosti ve městě, zabránit havarii tím, že samo zastaví. Co je důležité, je cena tohoto auta, protože pokud si pořídíte Dodge Ram 1500, tak se můžete dostat na cenu 1 000 000 bez DPH, což u takhle luxusního auta je vlastně cena úplně neuvěřitelná. Když na to šlápnete, což teďka zkusíme, tak to zrychlení je prostě neuvěřitelné. Je to, jako kdybyste jeli téměř v nějakým sportovním voze. A já bych chtěl všem, koho takovýhle auto zaujme, říct, obraťte se na Tukár v Tuklatech. Tam vám řeknou úplně všechno. www.tukar.cz. A co je úplně nejpodstatnější, prosím, nebojte se Ameriky. Všechno kolem Ameriky jsou mýty. Tohle auto bude vaším kamarádem, bude vaším pomocníkem. A myslím si, že velmi oceníte jeho kvalitu.